Ahoj, jak už jste si asi mohli všimnout, tak jsem dneska u Spore. Už docela dlouho jsem nenatáčel, tak po dlouhé době vám jdu natočit a bude to slibovaná kampaň. A bude to Spore kampaň. Začneme třeba tady. Tak. Začneme samozřejmě od buněčné fáze. Pěkně od začátku. Budeme, dejme tomu třeba, masožravci. Budeme na začátku vypadat takhle, ale jak sami uvidíte, to se změní. Na jednoduchou to budeme hrát. A jméno planety třeba Celeusov. Tak. Snažím se mluvit co nejhlasitějc. Počkejte chvilku, teď se koukejte na intro. To bylo naše první intro v této hře, já vám můžu říct, že jich bude víc. Vítejte v přílivovém jezírku. Postup máte tady dole, jak jsme na tom s vývojem. A teď jsem masožravec, takže budu papat tady ty masíčka. Ham. Haminy. Sorry, Kevine, že kopčím, ale mě ta hláška zaujala. Haminy. Tohle, když sežerem, tak to taky nebude špatný. A mám tě. A větší příšera. Jde po nás, jde po nás. Pomoc, jdou po nás. Ano, a máme bodec. Našli jsme si ho. Máme zavolat partnera. Až se budeme chtít pářit. A jde po nás nějaký velký černý. Neberte to rasisticky. Haminy. Než budu se spářit, tak chci najít nějaký CRK. Neboli v této hře sporáče. Ham. Tak jo. Papáme, papáme. Au, teď mě to přivřelo. No nic. No, já budu asi z buňky rychle venku. Buňka je nejkratší část této hry. Co to sakra je? Jestli vidíte na straně. To obrovský. Tohle je můj joulovek. Baštíme. Tak, zvoláme si partnera. Můžete vidět bílý kolečka. A máme tady milence. Haminy. Tak, a jdeme se pářit. Ano, to bylo docela zajímavé. Tak jo. Bezpohlavní styk. Tvoření buněk můžeme i přebarvit. Tak, a teď si tady vytvoříme buňku. Dáme mu nějak pořádně ty oči. Bodec mu dáme, aby se mohl bránit. Trysky bude mít dvě. Přemýšlím, jak by vypadalo tohle. Ha, to je vtipný. Abo tohle. Ale není špatný, takhle ho dáme. Tak, teď ho Ježiši, teď ho rozhodně přebarvíme. Tak. A ještě třeba. Tak. To jde. Bude se jmenovat... Kdyby někdo píše na Skypeu. Moment, já mu zvětším očička. Bude se jmenovat třeba... Bička. Ano. Bička. Tak máme tady bičku. A jdeme dál. A pokračujete tady s tím, co jste si vytvořili teď právě. Nebo co jsem já vytvořil.
Haminy. Jau, tam jsem odletěl. Jau, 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 rychle pryč. Ty jdu papat. Ty jsou výživný. Jo, přesně tak. Já nejsem výživný. Já ti chutnat nebudu. Teď mě tady začaly haminovat. Tak. Spapáme. Ham, ham. Tak, po jednom, dobře. Tebe spapám, tebe spapám, tebe spapám. Spapám, spapám, spapám. Jseš moc rychlej, co? Rychlej, co? Borec, co? No, tak kašlu tebe. A takový malej. Mňam. A další. Tadyhle ten. To je ten, co mi předtím utek. No jdu po tobě, no. Jasně, třeba se otoč, ať jsi pomalejší. Proč je to tak hodí dozadu vždycky, když ho kousnu? Zdá se mi to nebo... Ohoho! Ježiši! Oh. Potom jdu, ten má trysku. No, to je moc rychlej zatím na mě. Jo, to on. Jo, máme trysku. To nás zrychlí. Tak, výborně. Plaveme dál. Potřebuji všežraveckou pusinku. Protože chci být všežravec, až se vyvinu. Tak, jo. Jej, on fluše jet. Jau, on mě kouše. Jde po mně. Jdou po mně! Jo! Mám řasu! Pomoc. Jsem nějaký maličkej. A jde po mně nějaký veliký. Jo, přesně tak. A teď se mě bojí. Ale slyšel jsem to jenom já, nebo tadyhle se vyskytla nějaká část. Budu se muset dát risku, to je hrozný, jak mi všichni ujížděj! Ježiši, jde po mně. Jo. Přesně tak. Teď se mě budou všichni bát. Teď potřebuju hlavně tu všežraveckou pusu, flusnutí a... Hele, co to tady máme? Jet! Ano. Tak to jsem chtěl najít. To je to flusnutí, o kterém jsem vám tady mluvil. Jou, jou, nechte mě. Víte, že to prohrajete! Oh, tak to bude slušný nálety, no aspoň je masíčko. Spousta masíčka. Ježiši, co to je? Co to za kraje? To je obrněný jak moje babička. Haminy. Haminy. Je, tak to jsem vás spapal. A všežravec, přesně na toho jsem čekal. Bohužel on má trysky. Jo, a máme jí. Máme všežraveckou pusu. To, po čem jsem tak toužil a myslím, že za chvíli přijdete na to, proč. Možná až v příštím díle. Tenhle za chvíli skončí. Já, já! Pojď, já tě sežeru. Před chvíli jsem viděl stejný, akorát to byl... masožravec. Tak, jdeme do páření. To jsou ty elektrický! Ty jsem potkat nechtěl. Ham! Pojď do něj! Sakra! To elektrický pole. Jestli mi něco vadí, tak to. Ale já ho chci... Já chci to... Jo! Ne, teď ne! Sakra, no tak to mám na potom, no. Ha! Ne, v nejnevhodnější chvíli. Už jsem si to mohl vzít, ale my si každopádně vememe chobůtek. Tak to vypadá hodně epicky, tahle příšerka. Flusnutí jedu. Ano. Přesně tak. Trysku budu chtít. Prodám byčky. Řasičku. No tak aspoň řasu, no. Byčka. Řasík. Protože už nemá byčíky, ale řasíky. Abych to tak řekl. Tak. A jdeme dál, snad se tu ještě válí ta část, no už ne, no.